kráva. Dělej, hraj. Se netrefím do prdele. Trefíš. A tam na mě něco vybav, no. Neboj. Ty seš blbá. Oj, co děláš, vole? Nenatáčej. Já už jedu a jako šmatka, co nemám. Sakra, Ježišmarja, ty se přes ten level nedostaneš, jo. Ty jsi dostane. No, tady to teda nezvládnu. Musíš pomaličku. Se potaru.